Tak čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska Homer schytá pořádnou ránu a díky tomu se hodně změní. To jestli se změní k lepšímu se rovnou podíváme. Jdeme rovnou na díl. Jo, není nic lepšího než odpočinek s oblíbeným časopisem. No jo. Receptář plný koláčů. Tady mají i fotky náplní. Že bych si líznul. Díky, to je na papír, Homere. Duhové barvy. Dílka, svalouši, to je průvod gejů, juhu! Ach jo. Jsme teplí, jsme tu zas, zvykněte si na nás. Jste tady každý rok, už jsme si na vás zvykli. Sucharko. Homosexuální oceláři Ameriky. Sametová mafie. Ale lásko, myslí růžově. Podívej, podsta bezpečnému sexu. Jinak, abych nezapomněl, název epizody odkazuje na film Eyes Wide Shut. Máme se rádi, už jsme takoví. Ale neříkej to tátovi. Nebylo by skvělé, kdyby se ti dva dali dohromady? Super, to jsou lesbičky Karibiku. Jo, ho, ho, chlap nebo ženská, co na tom záleží. Podívej, podsta svačince. Zamávej svačince, Maggie. Vidíš ty břišní svaly? Všichni je mají jak z ocele, jen já mám rosolovitej mozol. Pro boha, zahal. Aliance homosexuálních psů. Dost, jde se, rodinko. Čtyřikrát na kozy tropí hlouposti. Proč je ten film do 13 jen s rodiči? Film může obsahovat sprostá slova, nepřístupné exploze a scény s Gary Shandlingem. Uvodnete filmovou hvězdu? To je tak lehké, samozřejmě je to Tom Hanks. Správná odpověď? Kdo? Odm Schenk. To je indický protějšek Briana Dennehyho. Odm Schenk. A znám. Mluvícího ptáčka. No tak, pusťte už ten film. Justinův fotbalový tým byl na posledním místě. Seš srab! Není divu, že se tví rodiče rozváděj! Dokud od někud nevyhrabali nového hráče. Ed O'Neill je... Já se směju, ale směju se z netrpělivosti. Pusťte už ten film. Další. O mnoho minut později. Takových předfilmů, kdo to má vydržet, samý předfilmy. A nyní je tu náš hlavní film. Pokud jste si tuto větu oblíbili, pak si určitě zamilujete filmolinku. Bože, pusťte nám film! Pusťte nám film! Pusťte nám film! Pusťte nám film! Jsou jak utržený ze řetězu! Kdybychom chtěli žít věčně, nestali by se z nás uvaděči. Nejsme blázni! Pusťte nám film! Možná bychom měli tátu trochu sklidnit. Spíš ho ještě vyhecuju. Hele, tati! Už ten film začal? Homer, mohl bys tam potíže. Já se těch uvaděčů nebojím. Co mi udělají? Vrhnou se na mě? Jo, vrhnou. Tak to by stačilo.
A za to, že pomohl knokautovat nepořádek v naší komunitě, slavnostně tímto odhaluji sochu Dredericku Tatumovi. Nepořádek je mým nepřítelem. Rád bych snědl jeho děti. Nazdar, vy cucáci! Moje pusa, moje krásná pusa. Výborný výpad. Jdeme to oslavit. Homer. A jestli můžeme všimnout, že Homer má zapíchlou v mozku pastelku. Jak k ní přišel, jsme se dozvěděli v epizodě Homer. Máte zlomenou čelist. Zlomenou čelist? Nějakou dobu nebude moct mluvit. Zdrátoval jsem mu čelist. Všechno je v téhle brožurce. A máte zničený život? Oho, pro boha, nemůže jíst tuhou stravu. To miluje ze všeho nejvíc. To má smůlu. Sebevražedný přístroj. Přestaň, Homre. Člověku jeho hmotnosti to poskytne jen sexuální úlevu. Má smůlu, no. Šňupat maso, jo. Hele, tati, jdu dělat lidský jojo. Pokud seš proti, řekni jasně ne. Ne. Žádný námitky? To je skvělý. Seš připravený imitovat tu show na MTV? Díky těm zákazům mě to láká o to víc. Ahoj, milovníci Dafu. Má někdo v tomhle lokálu rád Daf? Hele, to je Dafman. Prej si umřel na selhání jater. Dafman nemůže nikdy umřít. Pouze herci, kteří ho hrají. Oh yeah! Určitě tu si kvůli Dafovu triviálnímu kvízu. Správně, místní distributore. Jeden z vás by mohl vyhrát doživotní konzumaci piva Daf. Nuže, chlupáči. Který nápoj, jenž se vaří již od pradávna, se vyrábí z chmele a obilovin? To bude chmelovobilný džus. Počkejte, Homer si snaží tipnout. Co děláš? Celý host mě podcákal. Čas vypršel. Odpovědí. To je smůla. Pivo! Smůla! Na to bych nepřišel. To bylo opravdu těžký. To je utrpení pro Homera úplně. Ne, další koktejl z vepřových žebírek už ti neudělám. Lidé se zadrátovanou čelistí většinou na váze nepřibírají. Jaký jsem měla den? Opravdu to chceš vědět? Mm-hmm. Takže ráno jsem byla v kuchyni a počítala jsem kukuřičné klasy na záclonách, když v tom slyším zvonek a víš, kdo to byl? Ned Flanders! Zřejmě chce ve školách zakázat kalhotové sukně. Promiňte výraz, ale někdy se ten člověk chová jako pitomec. Marge si myslí, že Flanders je protiva. Tohle manželství začíná být zajímavý. Je tak roztomilá. Tak jsem zachytila ty jo, úplně. Chceš vědět, co se stalo? Vážně? Hrajeme Foursquare a já volám žádné dvojdoteky a Ralf udělá dvojdotek a já mu říkám, jdeš ze hry a on na to, já umím udělat kotrbalác. Což bylo v té chvíli zcela irrelevantní. A snad mé obětí zarazí ten příval slz. Dík, že jsi mě vyslechl.
ale musíme se skoordinovat. Takže přijde Uča na supl a říká, že se jmenuje paní Vykadílová. A všichni jako by říkali, co? Do toho, Bárte, osolí! A mně došlo. Stal se ze mě šašek, třídní šašek. Je mi z toho na nic. Ten Bart je ale citlivý kluk. Vykadilová. Tři války zpátky jsme kyselýmu zelí říkali zelí svobody. A zelí svobody jsme říkali super zelí. A tenkrát byl kufr všude známý jako švédský ešu. Samozřejmě, že to nikdo až na mě nevěděl. Co se pak stalo? Abych to zkrátil. Je výraz, jehož původ je velice komplikovaný a nejistý. Zítra se pořádá výroční Springfieldský gala večer. Říkala jsem si, že po té loňské nepříjemnosti tam nepůjdeme. Ten osel na tebe měl velice špatný vliv, ale co si zlomil tu čelist si jiný? Chtěl bys tam jít? Měla bych ti na všech vyleštit ty drahy. Jsteš každý a to vyslechnout. Jinak v tomto díle jsou uvedeny některé části klasické hudby od rimského Korsaka, Mozarta a Strause. Gala večer? Jediné místo, kam si člověk může vzít tiáru a nevypadat jako blázen. Ahoj, tak jak se vám líbí zábavný program? Mám v puse uhry. Ano, ta hudba je z jižních uher. Vy máte ale sluch, to je pro vás. O, ještě nikdy jsem neviděla muže, který by dokázal odmítnout kaviár. Můj manžel, Lexen Widerbol, měl už 3 karnáty. Vy toho svého ale umíte držet. Tady když má tohle to na sobě. Musíte s námi někdy povečeřet. Děkujeme. Musel prírodně zhubnout, ne, vlastně. Ještěka má na sobě tohle to už. Z nejúžasnějších večerů v mém životě. Jsem nadržený. Nevím, co jsi říkal, ale určitě to bylo něco krásného. Omre, myslela jsem, že takovou to noc spolu nemůžeme nikdy zažít. Žádné incidenty. A reverende, ve čtvrtek bych zavedl ty prsní implantáty. Super. Umře. Příšerně vám páchne z pusy. Budu si muset zout boty, abych ten zápach přebil. A když jsem nemohl mluvit, naučil jsem se naslouchat. Dozvěděl jsem se toho tolik o své rodině. Divili byste se, co uslyšíte, když sem tam nasloucháte. Vážně? Tak to vyzkoušíme. Ano, ano. Rád bych si objednal eskortní službu, prosím. Je, ahoj, jak se vede? Právě jsem vyprávěl, jak ze mě ztráta řeči udělala lepšího člověka. S tím naprosto souhlasím. Jste moderní, osvícený muž. Takový, jakého my televizní producenti hledáme už léta. Co vy tady děláte? Jsem alkoholička. Homre, vyskoumíte v mé talk show? Jasně, násosko. Nože, Marč, povězte nám, jaké to je líbat muže, který má ústa plná kovu? Můj přítel má v jazyku kovový zvoček. To je fuk, co má v jazyku. Hlavně, když je v pořádku tam, kde má být. A myslím tím tam dole. Marč, jaký býval Homer, než si zlomil čelist? No, v jednom kuse se něčím cpal. Třeba jsme se milovali a on měl plnou pusu čokoládových miniaturek. Miloval jsem minionky. Doufám, že to byla jediná miniatura ve vaší ložnici. A myslím tím tam dole. A než si zlomil čelist, nikdy mě neposlouchal, ale teď si bere k srdci všechno, co mu řeknu. Jo! Jak je to jen chlapsky možné? Marč vyprávěla, že když jste ještě neposlouchal, vaše chování bylo bezohledné až zločinné. Choval si jako šílenec. Prosím, film. Pštrosí burgery. Dejte si pštrosí burgery. Já si jeden dám. Nějakýho si vybere, já mu dám pěstí, až chcípnu.
Pojď sem, ty malej miloučkej. Tak asi ne. Myslel jsem, že jsme kámoši. Na tohle nejsem dvakrát pyšnej. Homer, je snadné to změnit. Ale zpátky se to vrátit nedá. Slibujete, že takovéto bezohledné jednání se už nebude opakovat? Já nevím. Příští měsíc je demoliční derby. Prosím, Holmy, už žádné šílenosti. Kvůli mě. No dobrá, Marge, kvůli tobě budu nudnej patron. Výborně. Naše další téma? Můj syn se stále ještě počůrává. Zítra půjdem na večeři k Humrovi. Všude je tu čisto, jako než jsem odešla. Já tě zabiju. Aha, konec nového Homera. Co se to tu děje? Zkoušíme jednu hru? Ano, já jsem sotva stačil přečíst název, já tě zabiju. Oha, to byl jen falešný poplach. Jo, žádný vzrušo se u nás nekoná. No, budu v kuchyni, kdyby něco. Profesore Dorane, moc rád vás vidím. A zkoušíte hru, tak to nic. Opět nudných týdnů později. Tady je taková příšerná nuda. Tlačítko tísňového volání je úplně zaprášené. Právě jsem si dal sklenici mléka. Tu starou jsem umyl a utřel. Nepůjdeš si lehnout? Je půl osmé. Marč, mohl bych se s tebou hádat, ale to bych si pak musel dolít novou sklenici mléka. Dobrou, lásko. Páni, vyvíjí se to fakt dobře. Dobře, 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 dobře. Až moc dobře. Ale na tu pihu. Měla bych si ji vydloubnout. Dobře, dobře. Tohle mi dělá dobře. Tady je taková nuda. Jestli tu někdo už brzo neudělá něco zajímavého, budu to muset udělat já. Ale co? Demoliční derby? O, to by mohlo být ono. Tak demoliční derby, jo. Marč? Marče, fuč. Aspoň, že přihláška na derby je... Cože? Ne! Tyjo, jsem sem autem a... Bych mi neudělal nikdy. O, jak všichni krásně turují ty motory. Strašně ale málo stát, já se nemůžu ani rozjet, třeba. Prodavači, zahajte okrádání. Zaplatím cokoliv. A teď šupky do sebe. Vypadá to dobře, paní L. No tak pojď, holka, ukaž jim, co umíš. Wow. Jo, ta stopka jak silná, jo. Jo, tak převalí. Zmastím tě slova, ty prdělo jeden! Ach, můj bože, já do něj vrazila. A ještě se posmívám. Ale nuda je pryč. No, beru to zpátky. Tohle není život. Neubližujte mi. No, já nejsem jako vy ostatní. Mě má někdo rád. Chytil jsem hlavu. Smůla. Někdo ji vydloubnul. Oběd to kolem! Koukej mě, oběd! Hele, dáme! Táti, musíš rychle něco udělat. Prudké pohyby už nejsou mojí silnou stránkou. Vždyť ublíží. Co jen mám dělat? Co mám dělat? Počkat, už to mám. Jedno pivko! Jistě, synku. Tohle je odkaz na kreslený film o Pepku námořníkovi. Tohle pivo má sílu, jdu já zachránit svou paní. Připravte se na cirkus. Tolik škrábanců. Přestaň bušit do mý ženy! Muž na oslu! Za celou svou šestitýdenní kariéru jsem něco podobného neviděl! Už nemůže. Já
myslím, že se Homer celá zomknul, to je to, ale asi vůbec. Natankovat svýho meska, palivo pro moji prdelku. Aha, já jako andílek. A teď zachráníme Marč. Omre, pomoc! Pomoc! Zachránili, zase to ten starý dobrý táta. Říkal, že ten nový je lepší. To máš fuk. Homie, tahle rodina potřebuje člověka jako rtuť, ale já to nejsem. To ani nechci, Marč. Jsi báječný mokrý prostěradlo, ve kterým se vždycky rád schladím. Poté, co Homerova čelist udělala rup, jeho život nabral zvláštní chovrátek. Ojo, je důležité růst, ale pokud to budete hnát až na max, dopadnete šeretě. Doba. Takže to je konec epizody, nakonec si Homer takovej, jaký byl, a tak se všechno vrátilo na začátek. Tak jo, další epizody, čus.